Hop, hop, hop. Děda si půjde udělat kafe ještě, jo? Už nechceš kafe? Ne, já zabavím. Hele, táta, kup. No. Jo. Kde je táta? A Valda. Hodem. Tady za Adelkou. Šup. Hop, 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 hop. Jo. Hop. Se ráda fotíš, ne? Andy, běž dolů. No. Dolů jsem řekla. Hele, učešeš dědu, Adí. Jo, Tak já donesu řeben, jo. jo. A načešeš ho. Jo, Tak. Ty taky malý. Tak jo, dobře. Pojď sem, já tě upravím, pojď sem. Já to chytnu. Co chytneš? A tak zeben dědovi. Víte, bez nic mi teď uděláš. Tak, a učesat dědu. Honem, učesat dědu, není pořádně učesaný. Honem ho učesat. No ten bude fešák. A pozor na pěšinku. Mami. Jdeš mi taky česat. A Valinku taky učešťat. Tak a babičku učešeš taky. No A tak já je jsem krásná. česaná. No, ty seš? Tak když taky jo, páju musíš taky učesat. Mimi. A Mimi taky, tak a dědu učesat. A Valinko, tady učešeš dědu? Pojď, babička tě dá nahoru. No, to nejde, když nemá čepy. Ještě Teda, mě když má učeš, čepy. Valí. To Ještě nejde. učešat. A Valinka, učeš, já už to je vlastně. No, ten bude krásný, teda holky, vy ho učešete. No, ten bude načesaný. Tady musíme tak. No, tak u oušek hezky, ano. Počkej, neurve to ucho. Neodveme. Neurvou, byť. Musíte opatrně. A z druhé strany Adí. Od Ádi, to je příjemný, tenhle Tak. kartáček je nejlepší. Tak a ještě z druhé strany dědu učeš, ano? Tady. Babi taky učešeš, tak pojď mě učesat taky, ano? Tak, ježiš. Tak taky mě učešeš. Jestli mi píchneš oko. No já budu krásná teda. Tak, děda už je načesaný hezky. Jo, babička taky? Tak taky mě. Tak, jo, Adelku taky. Valinku jen tak opatrně, tak. Počkej. Tahá to, pozor. Tak, dobrý. To, tak se učeš, ano. Tak mě učeš hezky. Mimi taky, Mimi má čepici. Tak babičku. Čepice se nečeše, viď. Takže ti udělám. Tak. Komu? Ano, babička se češe. Tak. Tak, no taky, to víš, že jo. Utřeší nos? Ukaž máme nudličku. Smrknout. Tak. Tenku taky, jsem utřel nudle, na chtěla taky. No já budu teda načesaná krásně. No krásný. No, ty jsi mě teda hezky učesala. Tak polož miminko. Ne? Ježiši, radí proti směru. No teda, já budu krásná. A jo, aby mi to nelezlo do očiček, viď? No, teda. Už se ještě, to může. Taťku učeš. Tak. Musíš dolů. Počkej. Pozor. Počkej, takhle. Tak si to mi máš jiný řeban. Víš? Dolů. Mě to nebaví. Už tě to nebaví. A chceš taky učesat? Ne. Asi medvídky. Medvídky? Já je mám doma. No. A máš taky doma?